Vítejte lidi u hry pro kardiaky, tedy Outlast, tu mikrofonu je Matrix 6L a šílený doktor nás tady nahání. A do prdele, on je tady zas. Já musím jít klíč od tady tohohle z toho výtahu. Buď ticho, smrde. Tak. Nenechává za sebou zavřené dveře, ale počkej, já se vlastně tadyhle nedostanu, že? Ne. Do prdele. Doufám, že nepůjde sem. Navíc já vydávám takové zvuky, že on mě objeví hned. Počkej, ono je to tady neprůchozí. Do prdele, bych se potřeboval dostat na druhou stranu. To asi budu muset obejít celé, že? Hej, co kdyby se po tebe tady schoval, kdyby náhodou? Neprozradíš mě? Nevím, o co on se snaží, kurně, já tady vykrvácím za chvíličku z těch prstů. Ty vole, já tady spadnu přímo před něho. Špatně. Ježíš Maria, ten pohled na ty prsty. Vlastně neprsty, bez prsty. Už se tady pohybuje? Jo. Ježíš Kriste, to je magor. On se dívá pod postele. On se dívá pod postele. Cože? On šel tam... Hele, tady v téhle místnosti jsem ještě nebyl. Tady nechal za sebou otevřené dveře. Co kdybych vyběhl za ním? What the hell was that? Naštěstí tady můžu lítat kolem, je jak úplný idiot. Ne! Ty skurvy, synu! Co? Jak víš, to je moje toaleta. Najdi si svoji toaletu, sakra. Proč nemůžeš srát na jiném hajzlu? Hajzl jeden. Protiva. Tak znova. Tady si to zpřístupníme. Stejně musím jít na druhou stranu. Marie.
Hledám klíč. Buddy! Ahoj, Buddy, no, Buddy, ahoj. Ahoj. Já jsem se chtěl jenom vysrat. Ne. A vylezu z druhé strany. To je co dojeb, kámo. Tohle potřebuji rychle odtáhnout. Ne. On je mi v patách. Ne. Tam už nejdu na ty záchody, nejdu. Nikdy už nejdu na záchod. Ty, on mě sledoval fakt až sem. Kdyby ho mohlo být. On mě zase má! Zdechni. Protože je to OK. Tyhle tohle je hnusná hra, fuj. I hate this. Potřebuji to tam ale otevřít. Life's a quitter. Potřebuji obejít nějak ho prostě nalákat. Hele, on tam odemyká dveře. Už zas? Ten zmrt si nedá pokoj. Woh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 
Aha. Co, jak já to mám sakra udělat? Ty vole. Bude procházet asi pořád tady tohle s tou chodbou, bych řekl. Zalekl té hudby. Já lidi, já se na to tak pekelně soustředím.
jsem se, že jsi něco odemyká, ale ne, neodemyká. Tyjo, kam, já ho mám nalákat, aby on s náma vypadl. Protože on si mě vždycky na té chodbě všimne. Co, půjdeš už zpátky? Třeba, aby si prošel tam. Nebo ne, nebo on už šel? Co? Potřebuji nějak prostě... nevím. On se tady otočí. A jde zpět, hele, tady jsou taky nějaké dveře vedle toho. Ježíši Kriste, kde to zase jsem? Kristova noho. Ty vole. I need you to be working with me here, buddy. Ne, nechci s tebou spolupracovat, to máš pravdu. Ne! Hold up there, buddy! Hold up, ano, hold up, you hold up, naschle, ahoj. Hezky jsem s tebou kecel, šmejde. Woohoo! Idiot. Ztratil jsem ho? Jo. No jo. Tadyhle vlastně on nechodí vůbec. A tadyhle to je, já nevím, že se tady nejde dostat, to je zajímavé. Mně se zdálo, že tady jsem mohl, ale nemůžu. A to se mi asi fakt jenom zdálo. Ty prostě potřebuji klíč. Tady je strašně moc dveří a já potřebuji pitomý jeden klíč. Naštěstí je to idiot a místo toho, aby dveře otevřel stejně jako já, logicky myslící člověk, tak je rozrazí. Asi se cítí takhle, nevím, důležitější. No, přelez tam, na druhou stranu. Co je? Já nechci tady přes ty dveře takhle. Aby si mě všiml skrz ty dveře. By zajímalo, kde on je teď. Dobře, uděláme harakiri. To tady vykopl už. Let's teach you the seven habits of highly adventurous. Aha. No já vím, že jsme ještě neskončili, to jediné jsem ti rozuměl. A teď tady mám ale jinou práci, lepší. Prozkoumávání šachet a čištění šachet. Kde se to zase objeví? Saving. Saving. To je super. Hele, já jsem se dostal sem. Paráda. Klíč! Klíč, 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 klíč. Jo.
Ty vole! Krávo! What now? On si mě tady najde, to je jasný. Ty už je to šumák. Jo, tady. Nevím vůbec, kde on je. Tak, čau. Cože? Jdi do hajzlu. Jo, zechni ty hajzle jeden. Ty vole, zasekl si výtah. Víš to? Aha. Tak. Díky. A takhle dopadl. Konec jeho žití, ukončilo žitolití. Takže schody nahoru, dolů, já bych šel nahoru. I když asi tady nic, nějakou baterku bych potřeboval. Žádný monočlánek, super. Počkejte, že to tady prozkoumám. Třeba budou někde skryty. Ne. Kurňa. Je pořád ty obrazy těch, co to tady asi mají na starosti nebo měli. Původní majitele. Hele, tady někdo měl pracovnu. Jo, dveře. Nebyly vidět. Já tady doufám, že teď to bude trošku aspoň chviličku klidnější. Uložilo se to, co mám očekávat teď. Zase nějaký šílený idiot. I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now. To je zase ten kněz. Outside, myslíš, že se outside dostanu outside? Tady dokonce ostatky hoří. Hele, kamera celkem... Morin. To bude odnož Nikonu. Moron. To bude nějaká Moron značka. Dobre, tady nic není. Nemám rád tomu. Jo, tadyhle vlastně je. Ještě temnější chodba, ještě s více obrazama. Ještě s pofidernějšíma lidma. Se šílené chodby. Každé z nich můžu jít. A tady nějaké zápisky. Dá se tam jít? Asi si to musím obejít, že jo? OK. Co jsem si všiml, že nevidím v zrcadle svůj odraz. Hezky. Jsem asi duch. A tohle se mi všecko jenom zdá. Baterka, ne nic. Proboha, já jsem fakt už jenom zaměřený na ty baterie. No kam jinam, tam už to hoří, člověče. Doufám, že to tady celý ten areál zhoří. Je, baterka! Super! A hned se cítím lépe. Co tady? Oplískaná zeď, malovat nebudem. Určitě potom nevyskáču nahoru.
tady. Oh. A konečně trochu světla a teplíčko. I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us. Used us. Jo. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. Aha, a když se dostal na druhou stranu, tak musím... Burn the whole goddamn thing down. Aha, tam se musím dostat. Super. Če bude háček? Pověz mi to už teď. Ale jsi hodný, že jsi to tady, že se tady ty tvoje kamoše podpálil. Takže určitě nebyli byli v prahbídném stavu. Ach jo. Zase v čem bude háček? Co tady zas bude za blbino? No doktor je mrtvej. Snad nejenom na chvilku. To není žádný pitomý zombík. Tady nějaká pracovna. To aspoň to tak vypadá. Ježišmarja, to vypadá idiotsky prostě. Jak z noční hůr prostě. Další záznam, který nečtu. Ten se tady asi upracoval k smrti. Jo, bez toho člověče by se ani netrefil do dveří. Říkám, že? Asi tady, co? Tady zatím asi bude checkpoint, bez tak bych řekl, že jo? Že musím jít do kitchen? Říkal kitchen? Do kuchyně? Jo, nechci jít do kuchyně, já už jsem jet. Aha. Dlouhá chodba. Hustej velký, hustej smrt. No water in system. Mně připadá, že ten tlustej není tak... Ale člověče, i když tady nemám zbraně, tak se mi podařilo zabít aspoň toho... Toho doktorka, no, i když to bylo jako skript, no. Chodíš sem vůbec ten tlustěch? Ne. Takže musím opravdu ještě zapnout něco jiného. Wow! He got me! Ne! Zhyň! Tyjo, to má páru! Ty vole, on mě zabije. No taky, že jo, na tři rány mě zabije, dobře. Takže aspoň jsem si prozkoumal tady tu cestu. A už budu vědět. Možná když půjdu opatrně. Otoč se a jdi pryč. Otoč se a jdi pryč a už se nevracej a neotravuj mi život a nechci zapnout tu pumpu. Počkat, co tam je napsané? Kafileria. Kafetérie.
Ale vypadá, že když budu sledovat tam tu červenou značku. Valve. Napsané Valve, takže... Tam já půjdu. Doufám, že jsem se tady s ním teď nezavřel. Tady bych se když tak ukryl. Dobře. Jo. No jasně, že nesem. Proč jdeš dál? Wow! Uteč! Son of a bitch! Ne! Fuck! Já jsem myslel, že jsem mu zdrhl. Možná jsem mu aj zdrhl. Přestaň mi otravovat život. Tady uděláme kolečko, jelikož si tlustý. Ne, o to jsi jsem fuck. Tu, Valves. Jedno mám. Buší srdce jak... Víte co, já už vím jak bych zdrhnout. Bude to někde tady? Ne. A tady se taky můžu schovat. Je tady jenom prádlo? Jenom prádlo. Že to bych řekl, že bude někde tam, kde on vychází. Oh, fuck. Myslíte, že mě nebude vidět ve tmě? Kde on je? Tady je to velice útulný. Mě by zajímalo, kde je ten druhej. Kurám, vyzvedl telefon. Volal armádu. Ale asi ne. Já si můžu tak maximálně schovat do skříňky. No nic lidi. 30 minut uteklo. Já už víc ani nesvedu. No nic, díky, že jste se dívali a v dalším let's play, já to radši pauznu. Budu hledat tu druhou. Doufám, že to najdu. Valve. Takže jo, čus.